zkuste to. Dobrý večer. Tak už skončil časový limit a máme tady Kenny Daniel. Dobrý večer. Vaše jméno? 12 a 15. Kenny Daniel. A ne. 12, zkusím odhalit 12, kde ji mám tady hned u sebe. 12 a 15 tady Já vám říkám, že to je 14, ty vole, ne 15 do píči. No chodí, vole, kam to... Pustáte žuj to, vole, je to 14, vole, musím ti dát peníze těžký, vole. Ej, no pěsi. Hlavně se jsi mi provolal, právě, vole. Je to 15, ne, je to 14, vole. Jo, píči, tak blízko, vole.